Przychodzę jako na te typickie biograficzne filmy, protože ten tvůrce, který to vypráví, tu historii toho člověka, se stává určitým způsobem otrokem nějaký oficiální verze. A tím pádem se snaží o to, aby to bylo jako přesné, poučné a většinou je to taky hagiografické, pokud jde o nějakého slavného člověka. Když jsem četla Markus Scénář, tak nezaujalo mě to, že ten člověk skutečně existoval, ale zaujalo mě, že je to napsané právě jako ovoc představivosti a že ta historie a charakter jsou takovým nějakým velice vzrušujícím a jednoznačným vyjadřením tajemství 20. století.